To jsou dva v jednom. To máte jak instantní kafe, dva v jednom. Akorát, že tohle by vám asi moc nechutnalo. Holy shit. Ahoj minita, mé jméno je Buk, a já vás tam u dalšího random gameplaye. Dnes se podíváme na hru Dark Souls 3. Ano, je to tak, Dark Souls 3, já jsem nikdy pořádně nehrál sérii Dark Souls, takže tohleto bude něco příšernýho, takže nečekejte žádný profesionální průchod hry, čistý pohodička, jedna rána, kill, jdeme tam na bose, ne, tady se bude umírat, jakože vážně umírat, protože mi to nejde. Jako dostal jsem se semhle, což je teda překvapivý, ale umírám v jednom kuse. Takže tak, abych to nějak uvedl do pořádku, tak hrál jsem všechny díly Dark Souls, nebo takhle, zkoušel jsem hrát všechny díly Dark Souls. Problém byl v tom, že když jsem hrál jedničku, tak to mělo úplně příšerný ovládání. Ten port na kompa byl něco neuvěřitelný, protože nemám ovladač, nemám konzole, hraju na počítači, na desktopu. Takže jednička měla naprosto příšerný port, to bylo něco neuvěřitelného, to prostě nešlo. Takže tam jsem byl rád, že jsem sestřelil toho prvního Asylum Demona. A jo, to bylo tak nějak všechno. Tím byl konec. Je, tady jich nějak moc. Tady tým vlastně jsem ještě nebyl, takže mě čeká určitě nějaký překvápko. A když jsem hrál dvojku, tak tam už to bylo jako o něco lepší. Tam už jsem nějaký bossa dokonce i sestřelil. Tam už to bylo mnohem lepší. Ale jako taky nic extra, prostě stále mi to nešlo. A teďka Dark Souls 3, jako, to bych mohl vyzkoušet, co tady tak sedíš, nechápu, jak se umí pořádat backstep, ale budíš, máme backstep. Tam už to bylo něco lepší teda. No a jako, když jsem si řekl konečně, jakože, sakra, možná bych mohl vyzkoušet Dark Souls 3, třeba jako se dostanu dál, a tada! Dostal jsem se dál, což je naprosto nevěřitelný, jako nechápu, jak se mi to povedlo, ale budíš. Nebyl jsem náhodou tady? Nebyl, asi. A já se čepím sem. Takže, když jak se omlouvám, kdyby tady náhodou umíral nějak extra moc, protože od... Neumím to, tečka. Co vy tady, nějaký sněm? Vy jste měli aspoň nějaký pořádný loot, kvůli kterému bych sem jako aspoň šel. Je, tam za mnou se děje něco nepěknýho. A co mi tam nechci jít, utíkej. Ženštino, utíkej, vůbec tady nezdržuj. Ty zombici jsou fajn, ty jdou na jednu ránu. Co to je? Co to je tohle, fuj. A, dobrý, zabili jsme to. Tak to je super. Backstep. Já backstepy neumím, já prostě nevím, jakým způsobem se dělají. Mám ve hře už asi 5 hodin. Stále se mi nepodařilo najít správný způsob, jak provést backstep. Nepovídejte, ano, vím, že musí být zezadu. Ale to je tak všechno, co vím. Takže to ovládání se pořád nějak snažím dostat do ruky. Tam jsou nějaký věcičky, jo. Jo, ne. Klídek. Pohoda, máme to. Ta zbraň je dobrá. Jsem si teďka ještě nedávno vylepšoval. Tady nebudeme spát. A jako zatím se mi líbí. Zatím si dávám mnohem lepší damage než to předchozí. Ta byla jakože taková tragická, ten moveset, ten byl takový jakože, co to sakra dělá? Dobrý. Ale že to vypadá nějakou budovu pěknou. Takže přesně to nebudeme, to je jasný, že jo. My se budeme sem nahoru. Tady je? A tak pěkně přehnutej. Curse Word Great Shield. Přesně věc, co potřeba nebudu. Já teda na zádech mám jeden štít, ale jestli teda nějakým způsobem, Co to bylo? Jo, dobrý, on skopnul, nebo on skopnul na žebřík, dobrý. Takže si jdeme sem dolů? A co pak tu máme? Co pak tu máme? Aha, tady jsem byl. Tady dole jsem byl. Nahoru, rychle. Nechápu, proč leze nahoru tak pomalu, jako budíš. Tak, no, co neděláme, tady budeme prostě koukat takhle se po žebříku. Tak, kde jsme ještě nebyli? Rozbijeme si tady váze jako v Zeldě, to prostě je povinnost. Tak, a my jsme nebyli...
My jsme nebyli... My jsme chtěli nahoru. Oh. A chtěli jsme semhle dolů, jo. Oni se respawnou, parchanti. A mám za ně vůbec nějaký duše? Ani duše za ně nemám. Co to je? Ne, zastavit ten divnej věc. To jsou dva v jednom. To máte jak instantní kafe, dva v jednom. Akorát, že tohle by vám asi moc nechutnalo. Holy shit. Ježíš, to je ten magor na tom, na té věži. Pup. Ne, ba... Dobrý. Hele, my jsme... Oh, Amnet Bone Shard, super. Repair power, úplně k ničemu, budíš? Že nestřílí po mě, týpek. Už jsem se s ním udobřil, jakože... Hele, kámo, já jsem friendly, jo? Tak teďka nevím, jestli mi dal damage one, anebo ten odsas, tak, nevadí. Dobrý, to by se měli. Já neměl ještě tady itemek, a dva itemky, no, větvičky, děkuju, vůbec nevím k čemu. Ajajaj, já mám červíky na sobě. Tak dobrý, už nemám, hehehe. Tato hruška je dobrá. To je tam, co to vypálí. Tak co máme tady nahoře? Srk? Jednou si lekneme? A ti dám líp? O, tak tam nejdem. Tak, můžeš otevřít, o, velký vrata? Jasně, nemůžeme to říct z téhle strany, jak jinak. Co máme na levé straně? Loot! Skrytý loot! Rusted coin. Dobrý. Jsem čekal prostě jaký úplně ultrapenský loot. A ono rusted coin. Ani nevím k čemu je. K čemu je rusted coin? Myslím, že to je k ničemu. No, jasně no. Úplně k ničemu. Pro mě no, úplně k ničemu. Nebudeš spát. To je tak strašně obvious. No jasně, sniper na tom, na střeše, nebo co to je. A... Jen počkej, jsou... Kudy mám jít? Jsou asi sem? Jo. Tady spadnu, tady umřu. O. Co ty tady takhle schováváš? Takovýhle malinkatý, ošemelný rampy mám naprosto rád, protože... No ještě se zapál, jasně. Oh fuck. Au. Myslím se, že poletím dolů. Dobrý. Žijeme. To by se dalo připokládat jako úspěch. Nice. Lutando. Hele, zpátky. Tady se nepřelejzá. Tohle je jako mexický hranice. Tady neprojdete. A tahle zbraně je nějak extra dobrá. Já se, jak říkám, já jsem si upgradeoval včera. A jakože... Nejméně nějaký pluskový mám a je to dost dobrý. Au. Jako musím říct, že sakra. Je to mnohem lepší jak to předtím. Já jsem předtím měl, myslím, že dokonce i... Au. Hele, klídek. Klid, jo. Tady máš, štít ti nepomůže. Vidíte, jak já používám strašně moc štít? Jakože, super. Nice. Ježíš, máma, big mama, ne, no dobrý, au, tady ty čupky velký, au, ne, oh, pryč, odroluj to někam do hajzlu, tak, jeden pryč, no, zakástí si, tohle mě nesmí hitnout teďka, to mě nesmí hitnout. No tak, se střelí. Ještě jedna. Dobrý. Tady ty velký mámy nemám rád, protože oni dělají takový různý věci, které se mě rozhodně nelíbějí. Dobrý. Já beru i tebi stylem, prostě čapnu a běžím. A jak se jste nezajímalo o to, co to je. Protože většinou umírám, když sbírám itemy, takže... Itemky ne. Oh, zdravíčko. Au, backstep, ne? Dobrý. Přežil jsem. Tohle byla sviňárna, holky. Tohle byla sviňárna. Tak my musíme jít semhle dolů asi? Dobrý. Haló? Co tam na něj nechce? Ajej, a on vydrží docela. Vydržel. To je lepší slovo. Oj. Ne.
Ne, žádný surprise nebude. Souly? Nice. On, tak tohle to docela surprise byl. Ne. Nechápu, jak můžu dávat takový damage. Další? Sakra, kolik vás tu je? No. Já bych potřeboval spálit tu bone shardu, nebo co to je. Jak jsem sebral. Abych měl lepší flašky. A tam ten se odpočívá, tak já tam nechám odpočívat v klidu. Odpočívej v pokoji, nějaký spammer na Skypeu. Proč se kouřím? Řekněte mi někdo, proč se mě kouří? Já nechci, aby se mě kouřilo. A co je tady jako? Řekněte mi, proč jsem šel se mnou nahoru. Dobrý, už se nekouřím. Fajn. Tak to je super. Ne, nic nebude. Co to je za oblast? Kde to vůbec jsem? To je to radši... Ojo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 j
Srk. Ježišmarja, další, dokonce i... Já si vždycky tak debilně naběhnu. Co třeba použít štíty, kriple? Co máš na zádech celou dobu? Ne? Ne. Tak dobře, no. Jaký pěkný výhled? Pěkný výhled máme. Máme začmouzenou tvář, teďka vypadáme jak úplně, ne, nemám taky do toho, jak žijí v Americe, víte který, ne, já jsem běloška, ale jaksi nevyšlo to. Prostě vymetu těma rolama úplně, ojožišmarja, vymetu úplně všechno, nope, ne. Těma rolama vymetu prostě úplně všechny kouty, takže se nesmíte divit, že vypadám tak, jak vypadám. Dobrý, tak to jsme uhnuli. Nějaký bonfire, ne? Jako ještě jsme nenašli žádný bonfire, jako od té doby. Ty máme nějaký vrátka. Oh, tady to vypadá pěkně. Tak kam vedou vrátka? Voilà! Sezame, otevři se! Oh, fuck. Co to je? Nic, tak já si skočím ještě semhle. Teď to vůbec nevypadá jak žádná past. Tak já tady pomlátím však. O, ježišmarja! Pryč! Jo, tak přesně něco podobného jsem očekával. Očekával jsem, ale i ten Mac, ten jsem tady předtím neviděl. Přesně něco takového jsem čekal, jako že tam bude, a já jsem to udělal na schvál. Jako abych vám ukázal, jako že prostě umím umírat. Takže já si skočím do Firelink Shrineu. Hodit si do toho bonfireu ty kosti. A tentokrát to vezmeme s kratkou. Vem si ten žebřík, tak. My chceme si hodit tady, ano, spálit Anet Bonechardu. Flašky plus 3, děkuji moc krát. A já chci teďka do toho čeplu. Do čeplu jsem říkal, klik. Tak. No a vrátíme se tam, kde jsme byli, kde je pohodička. Kousíček, ne? Tak a my se teďka vydáme druhou cestou, tam kde jsem si schodil ten žebřík, to naštěstí vím kde je. To je to krypa seru. Jo, tak to byl skvělý. Tak, teď tu grupu, nevím co teď dělají, ale budíš, už neděláte. A já si teďka seskočím, mám takový dojem, že zde. Tady někde? Jo, tady si se skočím. To jsou ty velký parchanti, na ty se vezmu torčku. Já si breakdance! Je, yeah, ale špatný tlačítko. Tady to chci. Breakdance! To se jim vůbec nelíbí. Pup. A máš to.
Tak a tadyhle jsme si schopili ten žebříček, tadyhle jak jsme lezli úplně nevyřitelně dlouho. Takže tadyhle. Aha, my jsme říkali, jak si nemůžeme přehodit zbraň. No tak on to je docela logický, že? To dává smysl. No a snad bez umření dojdeme tam, kde jsem ztratil těch svých 10 000 duší. Holy shit, co jsem to zase udělal? OK. Tak teď to nebo jen takový opět NPCčka, který si prostě dá jenom zrubat. Hitni ho. Ty vole, málo mě klepla, mě to má, mě zrychtí tady ten parchant jeden. Co to je vřítí tohleto, to je vřítí. A tam tu Big Mamu se vykašlu. Dělej! Nice. Mě by zajímalo, jak se dostanu tam nahoru. To potom musím nějaký způsob vymyslet, anebo se na to vykašlu, chodit tam nebudu. Ježiši, ty ve, jak ho hitni. Tak. Něco je za mnou, rychle pryč. No, fuck. No, go fuck yourself. Tak, děkuji. Tak, tady ještě nepokuchám radši ty idioty. Oh! Tak tady ten. Ne. Nice, dobrý. Nice, dobrý. Žijeme! To je výhra. Firebomb. Tak. Klídek. Bych potřeboval vymyslet, jak se dostanu tam nahoru. Jestli to teda jde to, či tam... Au. Jde to, protože tam je ten parchant velký. Tak. Tady by se dalo přeskočit a jít nahoru. Ale chci to riskovat? Co se pak vrátím, než potřebuji pro ty své duše. Tady by se dalo jumpnout, odsaď semhle, ale jelikož jsem Mr. Jumper, tak tam nejdu, protože já znám své skoky, já bych to nejump. Mě na fera to bych prostě nejump. Ty ten cripple. Ty vole. No dobrý, tak duše s bohem, pápa. To jsou taky cripplové mrňavý, to není možný. OMG. Další duše rypnutý, nice. Musíme vymyslet nějakou taktiku pořádnou, kde prostě se necháme takhle smlátit jak malá děvka. Hahaha, smůla blbečku, smůla. Na mě jsi krátký, i když jsi dlouhý, tak jsi krátký. Musím najít toho jo, tady je parchan. Dodge? Au. Tak, dobrý. To by bylo. Super, nějaký goodies? Tak, teď to by se měli skvěrku. Tak, nabít si staminu. Teďka tady to je Magora. Opatrně na to nahoře. Tak, fajn. Zase něco kouří. Nevadí, nechám to kouřit, mě to netrápí. Aha, mě to trápí, já nemůžu použít flašku. Oh, fuck. Tak už vím, proč to kouří. Špatný. Bouchni už. No. Oh. Ty parchante. Tak. No tak. Sestřel ho. Nice. Tak. Tamhle parchant, ještě druhý. Jo, bombičky. Nic nebude. Tak. Já mám takový dojem, že se někoho minul tady. Oh. Ty parchante. Au. To je skvělý, dobrý. Jde ho. Ah, fuck. To byl zase skok. Křup. Tak. Tady. Bum. Tam je toho ještě vzadu. V pohodě, v klidu. To nebylo v klidu. Tak, no, dobrý. Tak, a teďka tady kriplové dropnou určitě. To jeden debil určitě dropne, nebo dva. Možná víc. No moment, já si počkám, tam je toho kreténa vzadu. Tentokrát neměl tu samou chybu jako předtím. Pojď. No jo, pojď.
A jo, a máš to, a máš to. Nenažranče. To mě stejně hitne. Moje, a moje souly. On ještě není mrtvej? To je buzerant. Moje. Jenom moje. Jak to vypadá tady? Dobrý. Jumpnul jsem si. Tak já jsem si to dostal. Oh, jej. To je debil. Kde to jsem vůbec? Kam jsem se to dostal? A proč jsem vůbec sem šel? To jsem tady nahoře. Další debil tady dropnul. No, to je pěkný, jakože tady na mě dropujete. Ale kvůli čemu jsem tady jako riskoval svůj život? To není ani item. Tu není jakože nic. To je teda nice. A on asi nic, no. Tak moment, já to tady rolnu, tak abych neumřel. No dobrý. Tam ten debil tam zařval, to je fajn. Teď ty kripy tady kašleme. Tak. O tohle se postaráme. Zase hází v obláčky. Nebudeš mi rušit moje flašky. Tak a teďka tady nesmím posrat tady tu část. Kde tady jsou tady ty s těma věčema. Ne. Ou. Ještě jednu ránu. Tohle je intenzivní. Flaška. Dobrý. Tak to bylo perfektní časování. Buku. Ty vole. Ne. To jsou taky prchanti. On mi musí dát ještě bleeding. Proč to je taková dálka? Proč musím mít takovou dálku znova? Teď to nesmím posrat. Teďka to nesmím posrat. Doč. Zrektit ho. Nice. Počkat se, tam je ty zmrdy, až přijdou. Doč. Nice. A dát mu kotel. Dělej, ještě jedno. Oh. Dobrý, takhle se na ně musí. A ty dva kretény ještě. A tě péro. Ty vole. Co to za mnou řve? Pryč. Dobrý, odpálili se oba dva kreténi. Nice. A na vás tam zmrdí seru. Seru tam na vás. Jo, tady to ještě idiota, co se stává. Jdu se podívat sebe vnitř, jestli tady bude hnedka za tím bonfire, tak mě moje klepne. Oh. V klidu spěte, pane. V klidu spěte. Mě to furt nedá, vole. Já tady prostě musím je buzerovat. Voilà. Tak co, může bejt? Hup. Nice. Tak. Vlastně se mi tam jako nechce extra chodit. Tady máte. A ještě jednu. Nice. Oh. On mě backstabnul. Pryč. Kde mám flašky? Napij se. Jak mě mohu backstabnul, buzerant. Tak. Nic nebude. Pěkně po jednom, hajzlové. Tak, já vím, že tam je ještě ten velký zmrt s tím kladivem. Takže pojď. Ať si ho potom můžu solnout. Au. To byl teda bravurní doč.
Jako z časopisu. Tak. Ty teď to zmrda. Jak na něj? Ou. Oh. Ou. Oh. No, dobrý. Teď kamo, daj na prdel. No to jakože tak trošku... Nic mu to neudělalo, prostě. Ember, děkuju. Ember nemám. Na sobě. Že emberetka ztratím, když ho použiju. Tak smutný to je. Dobrý, takže teďka jdeme do tady ty krásné části. Tak. Co je tohle? Ty vole, co to je? Dík tomu nedávám skoro žádný damage. Co to je za sračku? Doslova. Tvoje... No, to už není mrtvý. Ty krávo, fuj table. Ani nic to nedroplo, tak to je nádhera. Duel charm. Oh. Oh. Dobrý. Týpkovi, co svítí v oči, to nikdy není dobrý. To nikdy není fajn. Ale můžeš tak prosím tě tak trošku dojít sem. No asi přesně takhle nějak, ano, děkuju. Oh, no to je další. A tam za ještě jeden, myslím. Jo, tady ještě jeden. Tak to půjde. Čekal jsem, že jim svítějí očka, tak to bude nějaký ultra hardcore. Tak. To by se měli. Se bojím tyhle na každý rok kouknout. Oh, pane, spinkejte, tady nějaký výtah. Prosím, ať to vede k bonfireu. Jedeme dolů. Což teda jsem... Čekal, že pane spíš nahoru, ale okej. Okay. Jo, dobře, hnedka mi to odjelo. Super, tak prosím tě páčku. Ne, tak potom si to zavoláme. Neslídno do té díry, jestli slídno do díry, se poseru. Otevřeli jsme si nějaký dveře. Kde to kurňa jsem? Sakra, kde to jsem? A další vrata. What the fuck? Absolutně nemám páru, kde jsem. U bonfireu! To je nádhera! Takovej luxus! No ne! Tak to je skvělé! To je úžasné! Tak to máme krásnou cestičku, zkrátku. Co víc si přát? No, aby jsme neumřeli ještě, to si přát. Takže tady si nic jiného nebude, to bude jenom zkrátky. Víš tady? Nějaký skrytý věc? Nějaký skrytý, ne, žádná skrytý věc není. Dobrá, takže tohle bude pro tohle video naprosto všechno, já doufám, že jste se aspoň trochu bavili. Já teda jo, protože to umí ani naprosto skvělý. Takže pokud děláte nějaký slušný potřeb lajku, případně nějaký pěkný shlídnutí, tak udělám další pokračování z Dark Souls 3. No a uvidíme, takže tak, naštěte náš Facebook, Twitter, já zkušte popřípadně na náš Skype a uvidíme se nějakého dalšího videa, mějte se pěkně a s tím, ahoj!